Od dávných věků stavebnictví po moderní současnost se lidé snaží vytvořit krásné bydlení v souladu s přírodou. Příroda nám pomáhá utvářet zajímavé stavební pohledy, které jsou dotvořeny výrobky venkovní a zahradní architektury. Je možné změnit okolí vašeho domu nebo stavby? Pomocí betonových stavebních prvků ve spolupráci s architektem a poctivou prací to jde. Cílem tohoto pořadu je ukázat vám postup stavebních prací na našem staveništi. V tomto díle se jedná o osazení obrubníků a pokládku dlažby. Pro úspěšnou realizaci každé, byť sebemenší zpevněné plochy, je velmi účelné pracovat podle třeba i velice jednoduché projektové dokumentace a výškově i plošně staveniště zaměřit. Zemní práce jsou první fází jakékoliv výstavby. Zemní práce provádíme za vhodných klimatických podmínek, to znamená v období, kdy nemrzne nebo neprší a zemina není promáčená nebo zmrzlá. V případě, že se pláň v průběhu prací vlivem dešťových srážek promáčí, je nutné rozbředlou zeminu odstranit. Z hlediska výsledné kvality celého stavebního díla je správné provedení podkladních vrstev nejdůležitější fází celé výstavby. Cílem je vytvořit urovnanou a řádně zhutněnou pláň připravenou pro podkladní vrstvy budoucí dlážděné plochy. Sebekvalitnější dlažba nedokáže suplovat jakékoliv nedostatky a nekvalitu v podkladních vrstvách. Řádně zhutněná pláň, modul přetvářnosti 30 MPa a řádně zhutněné podkladní vrstvy jsou základními podmínkami pro kvalitně provedenou spodní stavbu s dlouhou životností. Skladba podkladních vrstev je vždy odvislá od konkrétních geologických podmínek a předpokládaného zatížení budoucí plochy. Před osazením obrubníků si takzvaně na sucho vyskládáme jednu řadu dlažby na požadovanou šíři dlážděné plochy, a to včetně spár 2 až 5 mm. Poté si změříme skutečnou šíři budoucí plochy. Skladebné rozměry lze ověřit i přeměřením vrstvy na paletě a připočítáním doporučené šířky spáry. Nyní přistoupíme k osazení obrubníků. Betonové obrubníky či palisády jsou důležitými prvky, které pevně ohraničují zadlážděnou plochu a zamezují případnému horizontálnímu pohybu položené dlažby. Pomocí výpočtu Pythagorovy věty, provázku, metru a vodováhy si vytýčíme plochu určenou k zadláždění. Provázek nám také určí směr a výšku obrubníků. Připravíme si betonové lože o výšce 8 až 10 cm ze zavlhlé betonové směsi. V případě vyšších podkladních vrstev pro pojezdové plochy se betonové lože připraví na zhutněné podkladní vrstvy. Betonové lože je potřeba umístit tak, aby jeho střed byl pod nataženým provázkem. Souběžně s jejich osazováním provádíme ze stejné směsi betonovou opěrku po obou stranách obrubníku do 1/3 jeho výšky. Mezi obrubníky je potřeba ponechat mezeru 5 mm, která se betonem nevyplňuje. Tuto mezeru je nutné zachovat především z důvodu objemových změn betonu při změnách teploty. Po zatuhnutí betonu máme obrubníky připravené. Nyní se můžeme věnovat podloží. Na zhutněnou pláň začneme připravovat podkladní vrstvy, na jejíž kvalitní hutnění je kladen velký důraz. Hutnění vibrační deskou je potřeba provádět po jednotlivých vrstvách, případně po jejich částech o tloušťce 10 až 15 cm. Předejdeme tak nebezpečí propadání dlažby v budoucnosti. Podkladní vrstvy se vytvářejí ve spádu budoucí zpevněné plochy. Používá se pouze kvalitní, certifikované kamenivo různých frakcí. Nejvhodnějším materiálem pro provedení kladecí vrstvy je drcené kamenivo frakce 4 až 8 mm, případně frakce 2 až 5 mm. Nedoporučujeme používat různé levné prosívky s vysokým podílem prachových částic. Složení podkladních vrstev je závislé na typu zatížení plochy a je uvedeno na www.best.info. Poslední kladecí vrstva se již nehutní, pouze se srovná latí.
Plastní urovnání kladecí vrstvy se provádí pomocí dřevěné latě nebo hliníkového pravítka přes vodící lišty. Kladecí vrstvu je nutné výškově nadsadit o 5 až 8 mm, neboť při konečném hutnění zadlážděného krytu dojde ke zhutnění kladecí vrstvy, tudíž k poklesu její vrchní úrovně. Po usazení vodících lišt urovnáme kladecí vrstvu a můžeme zahájit pokládku dlažby. Přesným rozměřením předejdeme následnému pracnému dořezání krajních kamenů. U některých typů dlažby můžeme do krajů použít také poloviční nebo krajové kameny. Snad jen drobné upozornění. Barevné rozdíly, které mohou být mezi různými typy prvků, jsou přirozené a po uplynutí určité doby dojde k sjednocení jejich barevnosti. Ruční pokládka dlažby se provádí na urovnanou a do příslušné nivelety sklonu komunikace staženou kladecí vrstvu. Postup pokládky je třeba zvolit vždy proti spádu dlážděné plochy. Přísun kamenů a jejich pokládka se provádí z již položené dlažby. Při správné pokládce nepravidelných kamenů jsou jednotlivé kameny kladeny náhodně a vytvářejí tak plochu s nepravidelnými spárami. To znamená, že se kameny nekladou ve stejné sestavě, v jaké jsou dodávány. Doporučujeme plochu dlážit odebíráním kamenů alespoň ze 3 palet či vrstev současně. Předejde se tak možnému vzniku případného kontrastu v podobě barevných rozdílů na vydlážděné ploše. Poslední fází pokládky dlažby je zaspárování a zhutnění dlažby pomocí vibrační desky. Před hutněním povrchu dlažby se provede první vyplnění spár suchým křemečitým pískem o velikosti zrn 0 až 2 mm. Hutnit lze pouze zaspárovaný, suchý a čistý, zametený povrch dlažby. Hutnění se s výjimkou několika druhů dlažeb najdete je na našich internetových stránkách www.best.info, provádí vibrační deskou s plastovou podložkou a kromě zpevnění povrchu dlažby se jim srovnají přípustné výškové tolerance jednotlivých kamenů. Po zhutnění dlažby se provede doplnění spár spárovacím pískem a konečné zametení povrchu dlažby. Hutnit lze pouze dlažbu se spárami vyplněným spárovacím pískem. Podcenění, respektive nedokonalé zapískování, může způsobit pohyb jednotlivých kamenů a následné vyštípnutí jejich horní části. Co říci závěrem? Snad jen to, že každý člověk vnímá krásu po svém. Přírodní produkty vám jistě vaše vnímání usnadní.